Probudím se do fajn rána, k nákupu taška nachystána, s chutí na čerstvý pečivo a nejlíp je vidět ho naživo. Do tempa my pospícháme, s protějškem to takhle máme a cestou se domlouváme, co dobrýho dneska koupíme. Vstup do tempa jako do pohody, vůně chleba hned první schody, regály plný čerstvýho zboží, lidi milí, tak to tady chodí. Pečivo křupavé svou vůni line, teplo rozpékací troupy nás ovine. Pohlednem na sebe a oba se těšíme, kterak se do té kurty pustíme. Tempo je fakt pro každýho, pro staršího i pro mladýho, pro muže stejně jako pro ženu, dobrůdkou chmury za ženu. Když necítíme se zrovna jak v ráji, v tempu potřeby svých zákazníků znají. Nevíme, zda čokoládu nebo sušenku, s úsměvem nabídnou nám marlenku. V tempu na nás všechny myslí, dobrý ceny vždy zajistí. Ochotně nám poradí a radost pak jen vozík hromadí. Ke snídani berem i kávu, kdo zná tu vůni jak v opojném hávu. Ovoce na svačinu k večeři, navrch ještě dárek neteři. Jo, zdravý život máme rádi, netřeba se radit s kamarády. Když zrovna ten chléb si nedáme, mysli ořech banán posnídáme. Taky jasný, volám našim, co jsme pro ně v tempu našli. Chtějí vzít salát, sýr či rybičku, že tak OK, připravte ledničku. Na závěr pak ještě akci, nákup sbírá body do tempo apky. A potrvá jen chviličku, za body dostaneme pánvičku. Tempo je fakt pro každýho, pro staršího i pro mladýho, pro muže stejně jako pro ženu, dobrůdkou chmury za ženu. Když necítíme se zrovna jak v ráji, v tempu potřeby svých zákazníků znají. Nevíme, zda čokoládu nebo sušenku, s úsměvem nabídnou nám marlenku. V tempu na nás všechny myslí, dobrý ceny vždy zajistí. Ochotně nám poradí, zde nejsme jen další v pořadí.